Co ty tam máš? Co ty tam máš? Co? Jsem říkala, protože tam bude mít malý. To roste mi věk, jenom vykoukne ta hlava. Tak ho tam trpítala. Vidíš, že vyskočí? To nekrásný. Koukej, pan Bola se třeba. Je malinký. Je vaku, má malinkýho. Takže pět. Oni mají ještě pomalý. Oni mají ještě. Mám dost. Ale tam nebude. Thank you.